Ahojte všichni, já vás vítám u dnešního videa, vylepšení na Monday Surprise openingu. Dneska je to první díl, je to za měsíc červenec a druhý díl teda bude za měsíc srpen. A je to tak, že tady mám prostě 12 věcí na otevření. A nebude to tak, že to bude každý týden, prostě je to teď a další bude až v srpnu. Každopádně, dneska tady máme teda 12 vlastně surprise. První je Mickey Mouse, Mimoň, letadlo Mášem s překvapení, tady na to první máme taky překvapení. Pak je tady Mimoň balíček, Frozen čokoládový balíčko, Mini, princezny, Violeta a pak jsou tady takhle dva balíčky s těma kartičkama od Šmoulu. A já myslím teda, že můžeme jít rovnou na to, tak já to vezmu po pořadě, začnu teda takhle zleva. První balíčko je takhle obyčejně modrý a máme v něm teda takovouhle samolepku. Je to samolepka Olafa. Další věc je tady takovýhle přívěšek Olafa. A poslední věc je tady takhle Disney Frozen Káča. Další je tady vajíčko Mickey Mouse. První, co tady je, tak je teda opět plánek. Pak je tady kůky. A jako hračku máme takovýhle úžasný přívěšek. Je to teda ten přívěšek, jakože ta hra. Další vajíčko jsou Mimoni. Takže plánek teda vypadá takhle. Minule jsme měli úplně jiný. Jako samolepka je tady takovýhle Mimoň, bombony a jako hračka je tady takovýhle mimoňovský hopík. Tak je tam teda Mimoň, zezadu taky, je obou strany a je to teda takhle hopík. Další věc je tady letadla Mášams. Teda takovýhle modrý letadlo a vevnitř je voda a je takovýhle jakože zkouší, prostě mačkavej, úžasnej, natahovací. Takže máme tady samolepku Locika, pak je tady skládací hračka Locika. Takováhle Locika je úplně stejná jako na té samolepce. Pak je tady takováhle Disney Mickey Mouse sponka. A jako poslední jsou tady bombony. Takže další věc je tady ten balíček Mimoňů.
a je to zase fotokarta a jelly beany. Fotokarta je dneska úplně úžasná, asi nejhezčí ze všech a je to teda v kině. Tady je zase ta rodinka. Tři jelly beany. Máme tady poslední čtyři vajíčka a dvoje šmouly, takže otevřeme jednu ze šmoulů. Jsou tady takovéhle tyčinky hroznovýho cukru. A jako kartičku upatlanou od hroznovýho cukru máme dneska takovouhle. Dál tady máme Frozen, trošičku bylo rozteklý, takže už je stuhlý, že v pohodě, je trošičku zdeformovaný, teda to nevadí. Tak a jako hračku tady máme dneska takovouhle gumu. Je tam teda Anna a Kristof a je to guma na tušku. Další vajíčko tady máme Violetu. A dneska je to takováhle samolepka. Tričko, na kterým je dovíco. Jako nějaký Han Solo, to pod Violetu teda vůbec nepatří. Asi to tam dali špatně, protože já všechny tyhle ty tři mám. A tohle to teda tam zřejmě nepatří. A pak je tady zase. Takže předposlední vajíčko, takováhle mini. Dneska mi to nějak nejde otevírat. Takže plánek vypadá takhle. Jako hračku tady máme ale úplně úžasnou gumu teda. Takovouhle roztomilou mini teda. Fakt hezká. Samolepka. A kuky. Předposlední věc, teda vezmu znova šmouly. Tady jenom takhle vyndám tu kartičku. Vypadá takhle. No a poslední věc jsou tyhle princezny. Takže plánek. Jako hračka je tady guma, na který je hrozně blbě vidět ta princezna. Je tady zase locika jako samolepka a kuky jako vždy. Tak a tohle je konec dnešního videa. Já doufám, že se vám líbilo. Další bude až za měsíc, takže doufám, že jste se ho pořádně užili. A mějte se krásně a čaukal!